Hack client. For support joint, Ježíš Maria. OK, tak jdem znovu na Discord, jdem znovu na Discord. Ještě než tohle video začne, tak bych se vás chtěl zeptat, jestli vás ta série baví, protože pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát odběr a já se budu pokoušet dělat další podobné videa. Jsem strašně blízko k tomu, abych chytnul 80 000 odběratelů, chybí pár set odběratelů a pokud se dneska podaří, budu neskutečně šťastný. A už je si video. Zdravím nerdí, já jsem Karel Třítěl z dalšího dílu série, která je úplně extrémně oblíbená, jak váma, tak mnou. A je to samozřejmě série, kde se snažím dostat ban na nějakých náhodných serverech. Snažím se dostat ban, aniž bych jakýmkoliv způsobem porušoval pravidla serveru. A čistě jenom tím, že budu se snažit hrát tak dobře, až mi lidi dají ban. Mě to extrémně baví takhle dostávat bany neprávem. Vždycky mě bavilo dostávat bany neprávem, dokud jsem třeba nedostal ban na nějakým serveru, kde jsem fakt actually chtěl hrát. Ale to tady ten server není. Pojďme tady Kit pípičko, nejlepší způsob, jak dostat ban. Je tady helper, což je vždycky dobrá potence. Vždycky, když je helper, tak to znamená velká šance na ban. Občas se bohužel stane, že dostanu ban třeba za první 3 minuty, což potom je potom podělá absolutně 8-minutový video. ale to teď snad nebudem řešit. Teď se jdeme soustředit na to, abych někoho zabil. A proč to nikdo není? Co mám tady udělat? Play? Asi play? Dává si myslím, že bych chtěl hrát play. Jo, tak tady jsou hráči, tak hráči jsou tady. Tak hráči jsou tady, OK. Tady to taky umím, takže jdem zabít hráče. Někdo další? OK, tak to bylo hodně nepěkný, on mi přidal insta kill. Zatím tady nevidím helpera, což jako nic neznamená. Pokud tady mají report systém, tak mě prostě někdo reportne třeba, že jo, a budou mě spektatit, což je což potom nevadí. Nebo ideálně teda zabít toho helpera, pokud to je taková rychlejší cesta, taková zkratka, pořádně naštvat helpera nějakýho, protože potom, když naštvete helpera, tak už to jde samo. Když naštvete helpera, tak už to jde samo. Protože helpři většinou nebejívají nějaký povahy, která by nebanovala, takže pokud prostě dáváte pořádný kombo helprovi, tak máte jasný ban. Tak. Pojď sem, týpku. Přestaň utíkat, proč utíkáš, doslova je to v obojování, tady tam nehrát, jenom utíkáš. A nějaký strategie na mě tady zkouší, zdal jsem tě na jeden hit dolů. Tak, pojďme zabít další hráče. Mě tady štve, že si nemůžu přehodit tady to. A, už jsem se přehodil, přehodil jsem to trošičku bugem, ale zvládnul jsem to. Tak. OK. Tak, ten týpek měl 5 killstreak. Někdo další? Jaký dáme killstreak? Abych dal killstreak, dostal velký rád. Přejde samozřejmě o knockbacku a já s knockbackem umím celkem dobře, protože jsem hrál 4 roky v kuse Skywarsy. 4 roky v kuse jsem každý den hrál Skywars, takže moc dobře vím, jak funguje knockback, i když to byl knockback na Hypixlu. To je ten knockback na trošku jiném serveru. Kill death ratio 6, to je celkem v pohodě. Tak, pojďme zabít hráče. Tak, 10 killstreak. Všichni úplně dominuju. Všichni dostávají takovou bídu. Někdo další? Myslíš, že mě porazíš? Neporazíš. Ani jeden z vás mě neporazí. Můžete do mě jít všichni, ale nemáte šanci. Kámo, 15 killstreak. Koukaj, můžu jít sem, i když tady to bude docela nebezpečný. Ale tak co? Nebezpečí je moje druhý jméno. Dobrý. Tak. Taky se nebudu skákat, mě totiž schodíš už. Dělá, že jsi AFK, tak třeba on je actually AFK. A já jsem skoro umřel, jo. Tady to byl nebezpečný. Ale můžu mít killstreak 20 za chvilku. Tak, někdo další? KDčko 11. Co to se děláš, srandy? Já tady tak dominuju. Tak dominuju. Streak 20? Lol, OK. 20 killů bez smrti, to je hodně dobrý. On lítá? To je helper, už na mě kouká helper. tak to je super. Tak jdem dělat, že mám double click, samozřejmě klasika. Pokládání takhle bloku od sebe. A? Týpek píše pravděpodobně, že mám hacky asi už možná, nebo nevím. Vypadá to, že by třeba o tom mohl napsat. Zeptá se helpera na něco, třeba chce něco jiného úplně. Ja, jestli už píše, že hackuju. Okej. To se mi děláš srandu, že jsem dostal další ban. Ach jo, reálně to bylo taky zase rychlý. Proč jsem dostal hned ban? A teď jsem ani nedal žádný dobrý play. No dobře, tak měl jsem asi 20 killstreak, jo, ale...
A ty ani nemáš žádný, jak mám dostat unban, teď jsem prostě dostal ban a bez žádného možnosti na unban. Musím najít, jakože jestli mají nějaký stránky nebo takhle. Tak jsem tady na jejich Discordu, samozřejmě si jdu pro unban, takže pojďme, jestli se kouknu, jestli tam mají ty vedení, všechno tady to asi mají. Jo, to je ten tým, co mi dal ban, nejspíš předpokládám. A okej, jdeme rovnou na to. Tady ten, prostě ten ban jsem dostal hned, to bylo, prostě tady a nehrál jsem, nebo nevím, myslím si, že to tak extrémně dobře jsem nehrál. Okej. Čekárna. Jdeme do čekárny, okej. Takže jsme v čekárně a počkáme, až se někdo mluvne, snad si teď na to, já se mutnu zvuky, abych potom, když si mě mluvne, tak potom nemluvil do videa, protože to by bylo docela trapný, takže si počkám, až mě někdo mluvne. Čau, Diabolik. Halo, ahoj. No. Hele, dostal jsem ban na seriu. Jakože za hacky. A nemám hacky. Jako mi připomínáš hlasem trošku. Rádi, no. Že jsi dostal ban za hacky, hej? A nevíš od koho? Nejsem si jistý, zkusím se připojit. Ale já jakože hacky nemám. Spíš by mě jako zajímalo, za co jsem dostal ban konkrétně. Jako za jaký hacky. Protože já jsem prostě úplně hrál normálně. A nechápu, proč jsem dostal ban. Myslím, že to byl Galactus. To mi říká hodně lidí. Jo. Tak hodil by si mi teda ještě nazdělat ten tvoj launcher, což to zapínáš Minecraft. Dobre, tak ti hodím teda ten unban, tvoj nick je Diabolik666, ne? Ano. To se děláš srandu, on nevěděl, že to jsem já, nebo jako tušil to, ale nakonec to vůbec nevěděl. Měl bych mít unban, takže se tady připojit, jestli mám unban, a to, co teď samozřejmě chci, je dostat ban znova. Když jsem dostal jednou ban, tak proč ho nedostat dvakrát, že jo? Je nová arena a tady je tady helper, který není zapojený do tady toho vůbec, takže ho chci pořádně naštvat, pořádně porazit. Tak, jsem si hodím bloky, přijde ještě potřebu. Vždycky vypnu toggle sprint, to je potom otravný, když jsem vypnu toggle sprint, protože bez toggle sprintu nejsem schopný existovat v podstatě. Co dělá tady? OK, to je hodně nebezpečný, OK, dobrý. Tady to jsem zabil? Dobrý, někdo další? To jsou všichni hráči. Tady hráč, OK. A potřebuji, aby to vypadalo, že mám hacky. Kámo, teď jsem dal dobrý hity. Teď by to fakt mohlo vypadat, že mám breach. A to je super. Yes. Kámo, já jsem mu dal zase one shot. Třeba jestli dostanu znova ban na tom samém serveru dvakrát od jiných helperů. A on je do mě, on potřebuje testovat, jestli něco mám nebo ne. Kamo, co ty děláš, ok, mám mít se za ním. Tak teď mi to musí dát určitě, teď se mi to nedá. Co jsem mu teď dal, lol. kdybych dostal kit na tyči, to je dobrý point. Mohl bych se snažit dát nějaký 20 CPSek, legit. To vidíte dole, kolik mám CPSek, tady vám ukazuju, kolik mám CPSek. Takže můj účel je teď dostat třeba kit od anti-cheatu za hodně CPSek. Nevím, jak to jde, jestli to půjde, ale jestli to půjde, tak by to bylo super. Samozřejmě ty kliky mám normálně legit vlastní rukou, takže by to neměl být problém. Takže mám teď 18 CPSek, to si myslím, že je docela dost. Takže se budu pokoušet dávat co nejvíc CPSek. Jestli mi to detekuje, jakože mám třeba kill auru nebo takhle. Tak, dobrý, když jsem zabil tady ještě nějaký ten moderátor dokonce. Kámo, já teď dávám takovou nakladačku všem. Jestli nemám žádný cheat, nějaký cheaty, okay, to se mi líbí, protože už se mě reálně ptá, jestli nemám nějaký cheaty ten helper. Takže to třeba fakt ještě dostane ten druhej ban, ježišmarja. Divně hituješ, aha, divně hituju, to je dobrý, že divně hituju, to znamená, že si myslíš, že mám hacky. To reálně znamená, že si myslíš, že mám hacky.
Akorát se mi ne, se mu pravděpodobně mě nechce banovat, protože to jsem dostal unban, že jo? Ale už si myslím, že si myslí, že reálně něco mám. Co mě... Co mě kiklo? Mě něco kiklo? Ah, škoda, jsem si myslel, že jsem dostal ban. Nic jen tak odpojilo. Kick za fast place? Mě to kiklo za to, že jsem měl fast place? Takže jsem dostal kick od anti-cheatu aktuálně, nice. Kick od anti-cheatu znamená hodně, Dostal jsem kick od anti-cheatu, to si děláš srandu. Tak to je dobrý, Ach jo. Jsem zapnul, já tak snad nejde mapu, že to zapnul omylem. Co ten týbek dostal tam knockback? To je dokonce owner, to je dokonce majitel serveru. Hack client for support? Kámo, já jsem dostal další kick? Kámo, počkej, co já jsem dostal od... Já jsem dostal ban od anti-cheatu, mi neříkej, že jsem dostal ban od anti-cheatu. Okej, to mi neříkejte, že jsem dostal ban ne od helpera, ale od anti-cheatu. Počkejte. Hack client for support joined, ježišmarja. Okej, tak jdem znovu na Discord. Dostal jsem ban? Druhej? Ty máš stejný nick jako ten na Discordu? Yes. Ok, tak počkej, podívám se na to. Jo, zaučíme helpry, nebude tě vadit, když tady bude třeba víc helpry poslouchat? Ok. Jo, a dal ti to teda anti-cheat, nedal ti to žádný člen admin týmu. No, když to před chvilku dal člen admin týmu a potom mě to dal z nějakého důvodu anti-cheat. Ok. Jo, dostal si kick za fast place a teďka za hack clients, že? Asi jo. To je ban tech, nebo to je? Kick jenom. Teďka by to mělo být ban, ale to se dá ještě odbanovat, že jo, v pohodě. Ok, tak mi dáš prosím tě unban. Počkej. Jinak máš takový povědomý hlas. Neznám tě od někud. Já jsem si hledal. Nevím. Hele, anti-cheat má teďka hlásí trošku odchylku, takže je možné, že to byla chyba anti-cheatu, tak vzhledem k tomu, že ti nedal, jakože, že ti ban nedal žádný člen admin týmu, a dát je to automaticky anti-cheat, tak bych ti měl dát unban. Ale dávej se bacha, protože do databáze se zapisuje, jakože, že už jsi dostal ban jednou, takže pak už se bude jakože sčítat. Jak sčítat? Jakože dostanu dva bany, nebo? Ne, to ne, ale jakože na další dobu, že už potom ten anti-cheat to jakože sčítá automaticky a potom, že když se třeba druhý ban, tak už, tak myslím si, že ta standardní doba je 30 dní. Jo, ale když to je druhý band, tak to myslím 90. Jak se mám teda dávat bacha, co znamená dávat si bacha, když nemám hacky a... Jo, tak jasně, no ale prostě jakože... Úplně... Jo, to je jako i blbý, no. Okej, tak já... No, tak prostě, jako abys neskoušel, jakože, abys neskoušel třeba hackovat, že už bys to jako nemusel vyplatit, by to bylo ještě na dílu. Takže jako jinak normálně si může hackovat v pohodě, ale nesmím jakože až potom, když jsem ten první ban, tak už bych to fakt neměl. Ne, to ne, ale jakože, okej, doufám, že budeš mít dobrý video. Já na to seru. Ale se hackovat leží. Ok, zjistil jsem, že ten první člověk, s kterým jsem byl na Discordu, tak už ten sám poznal, že jsem Galactus. I když jsem mu říkal, že jako nejsem, tak stejně to poznal a stejně mi nevěřil, že jsem mu lhal. Takže yes, bohužel už to viděl ten první člověk a dost možná to ovlivnilo to, jakým způsobem jsem dostal unban, že normálně by to asi byl trošku těžší proces. Říkal jsem si, že to byl nějak moc jednoduchý na unban a jo, to bych rád řekl. Každopádně IPčko serveru máte v popisku. Ale jako každopádně ten druhý ban rozhodně nebyl nějaký, že by to udělali na schvál nebo takhle, protože to bylo od anti-cheatu a prostě to prostě nenafejkuješ, že byla to od anti-cheatu. Každopádně to bylo všechno stejně, že se to líbilo. Prosím, pokud tam máte odběr, tak zkontrolujte, jestli máte odběr a já se s vámi loučím k dalšímu videu a ahoj!